První naše zastavení je na kyperské Larnace s příletem po půlnoci. Zastavení jsme využili díky tomu, že byla v našem období absence přímé linky z Prahy. Navíc byla možnost poznat na krátký čas novou destinaci. Radost z moře nám nekazí silnější vítr, který je na jaře pro ostrov pochopitelný. Blízko ní jsme si vyhlédli restauraci s rychlým občerstvením, kde jsme se po zásluze najedli. Naposledy si užíváme čas na pláži. Bereme naše zavazadla a připravujeme se na odlet s naší cílovou zastávkou Jerevan. Několikahodinovou cestu letadlem si užíváme se západem slunce. Již ve tmě míjíme bájnou horu Ararat a nyní již nás čeká tolik očekávaná Arménie, země koněku, rozmanitých hor a prastarých klášterů. Ubytování nás již vítají kamarádi ze Slovenska, se kterými jsme si naplánovali společné výlety. Ubytování není s nejskvělejším výhledem, doplněný otřesy od projíždějících souprav metra pod budovou. Na přespání ve středu města pro nás dostačující. Jsme na zastávce metra a pojedeme na nějaký otevřený food market. Koupíme si žeton, který nás bude stát 100 gramů. Stanice metra Náměstí Republiky nás překvapila, že uvnitř nástupiště je cítit i vidět jemný kout, jako by neměla odpovídat příjezdu elektrické soupravy metra. Jedná se o mírně zrekonstruované sovětské vagony typu M81-71. Na tržišti ochutnáváme arménské pochutiny kombinací z různých ořechů a sušeného ovoce. Nějaké dobrý tady mají. Je to dobrý. Neodoláváme k nákupu různých koření, ořechů a čajů. Nevyhneme se ani uzeninám. 100 gramů za 1000, aby šlo, ne? V pohodě. Cestou zpět k zastávce metra si všímáme nově postavené katedrály svatého Řehoře Osvětitele. Vystavěna byla v letech 1997 až 2001. Tak na vědomost se dává, že tam s tím směrem je konečně hora Ararat vidět. Krásně. Další kroky nás vedou blíže k centru. A jelikož máme všichni hlad, nejenom z pohledu na buclaté postavičky v blízkosti kaskád, vybíráme si jednu z restaurací. Posilňujeme se kávou, lokálním pivem a zejména znamenitým mixem masa a omáček. Jaký to je? Zdolat nyní blízké kaskády nám rozhodně nebude dělat problém. Teď jsou zase 1000 chodů nahoru. Vedro, žízeň. Určitě to zvládneme. Zvládnout výstup nám pomohla soustava eskalátorů procházející Gafesčianovým muzeem moderního umění. Následně výhled na celé město s pozadím hory Ararat nacházející na tureckém území. No, tady vidět, že už to nepokračuje, že to ještě nedodělali, aby jsme byli úplně na vrchu. Ale jsme nakonec zjistili, že tady se ještě dá takhle projít úplně nahoru. Z tohle úhlu pohledu to ani nevypadá, že by takhle dál byly nějaký kaskády a schody. Ty se napikneš na rostory alebo nie, každopádně. Končíš na jednom místě. Další kroky nás dovedou k 23 metrů vysoké soše Matky Arménie. Pro tyto monumenty je vždy přítomný věčný plamen vycházející ze symbolu rudé hvězdy. Nachází se zde i venkovní výstava vojenské techniky, tank T-34, letadlo MiG-19 a další zbraně. Pro zdatné je možnost vylézt na tank, otevřít poklop a nahlédnout do útrop, kde sedělo až 5 osob. Ne, asi vždy se poštěstí člověku vylízt na tank. V těsné blízkosti Matky Arménie se nachází starší lunapark, který využíváme k odpočinku a k zabavení nejmladší členky výletu. Jupi! Márka nás vyveze. No, ty nás ale vezeš, co? Tady koník, no. No, koukej na to. Bylo to bájo? Ti odvážnější z nás využili velké ruské kolo k dalším výhledům do dály. Jaký byl výhled? Bylo to dobré, ale potom začal fúkať vietor a pršať a bolo to akože intenzívne a nebezpečné. A co výhled? Výhled bol výborný a krásne fotky tej matky a Výborný. A špina je to okolí. Takže veľká špina. Tak jdem špíno. Mrznou s jménem Rožok. No. To masí. Aký olej? Palmový. Palmový olej a motorový. To čokoláda není, ale nějaký sojový extrakt alebo niečo a tak, ale a dáme to. Zrube to. Jeli jsme taxíkem pro 8 lidí
A taxikáři jsme museli prostě pomáhat s navigací, jelikož pořád jezdil okolo a tak nějak prostě vůbec nevěděl. Tak jsme se zpožděním dojeli na kopec nad město až památníku arménské genocidy páchaných Turky z léty 1915 a 1918. Na místě zjišťujeme, že se jedná o nejzajímavější výhled směrem k hoře Ararat. Na většinu Jerevanu a sluncem osvícená vzdálená skaliska. To celé město vypadá jako socialistická výstavba, míšaná s nějakými novšími stavbami a plus úplně staré chatrče a slamy a tak, takže jakože zajímavé je to skrz to, ale centrum je vraj nádherný a tak večer si ho nafotíme. Kdo zasadil tento strom? Václav Havel, Miloš Zeman. A kdo? Schwarzenberg. Minister zahraničních věcí. Jo. Osobně asi. Já bych to Karlovi nevěřil. Možná, že přitom spál. Park, kde sázejí stromky vládní představitelé celého světa. Památník věnovaný obětem arménské genocidy postavený v roce 1967. 12 desek je umístěno v kruhu a představuje 12 ztracených provincií v dnešním Turecku. Uprostřed kruhu v hloubce 1,5 metru je věčný plamen věnovaný 1,5 milionu lidí zabitých během arménské genocidy. Milošov malý. A Miloš nikdy nemal velkého, takže... Jo, Milošův strom, jo. Památce obětí arménské genocidy roku 1915. Miloš Zeman. Naozaj prísahám, že toto je kámo, toto je jiná kaša, jako, ale je to len 5 ročné. A fakt je výborný 5letý. Jo, je dobrý, je 5letý. Jak to můžete pít? Toto vyzerá jako... Musím si zajíst. Timo nemluv. Kámo. Na celou porciu podľa mňa premýšľam. Rovno povedz Kapíkovi, že nech prineste tie 3 araraty mne, lebo to musím spláknuť. Akože Monča, keď si na to s peniazmi, tak povedz a objednáme ti normálne jedlo, ale nie... Ale však mám, ešte myslel. Ale nie tieto akože to je, čo akože to je... Ochutnajte to, prosím ťa. Obsahuje to síce jogurt, alebo to jogurt je v tom dobrý, akože tak kyslý jogurt a tak, ale ináč je to totálna volovina, akože. Dobré to bolo. Ararat mi veľmi chutnal, ale bolo to nesmierne málo, a takže ešte dúfam, že ešte jedno kolo padne, akože. A jedlo zaplatím ja. Moniko, či je to náměstí? To je námestie Republiky. To námestie bolo originálne navrhnuté roku 1924, ale až 1977 bolo úplne dokončené. Si náhodou chceli vedieť diváci, ale volalo sa to aj, že Leninovo námestie. Samozrejme bola tu socha Vladimíra Lenina, ktorá stála v strede námestia až do roku 1988. Po arménskej nezávislosti bola táto socha asi v roku 1990 bola odstránená a námestie bolo premenované. Pod majestátným vrcholem hory Ararat se na malém kopci nachází klášter Chorvirab, jeho název znamená hluboká kopka, která souvisí s jeho vznikem. Byl zde vězněn posel křesťanství Řehoř Osvětitel na rozkaz arménského krále Trdata III., který nesouhlasil s jeho náboženstvím. Za toho postihlo šílenství, z něhož ho Řehoř zázračně uzdravil. Král na důkaz vděku přijal Krista a nechal pokřtít celou Arménii. Ještě tady se dá za chrámem vylízt na skálu s vlajkou a vypadá to, že tam bude ještě o něco lepší výhled. Z vrcholu je vidět, že klášter je v bezprostřední blízkosti turecké hranice s viditelně vybegrovaným předělem a plotem s osnatými dráty umocňuje hermeticky neprůchodné pásmo. V kopcích se nám otevřela vyprahlejší zem, na které se nachází jezero Azad, které láká velké množství ptactva. Пожалуйста, как se армянский говорí здравствуйте? Բարև ձեզ։ Ага, а спасибо? Շնորհակալություն։ О, интересно. Длинный шнурокалություն, мерси, по-корочему скажите и все. Мерси, ага, спасибо. Ай, klidně tancujte. Do divokého údolí se vydal svatý Řehoř založit nejstarší klášter v zemi, Geghat. Jeho název znamená kopí osudu, které zde po staletí bylo uloženo jako cenná relikvie. Podle legendy měl římský voják Longinus probodnout jím bok ukřižovaného Ježíše Krista.
Tajemným místům komplexu patří skalní chrámy. Vytesány byly ve skalách vulkanického původu a jsou tedy zbarveny do tmavé barvy, která dává místu až mysteriózní nádech. Význam kláštera v roce 2000 byl zapsán do UNESCO mezi nejvýznamnější památky. Chrám Garny, postavený v roku 77 nášho letopočtu. A okolo 17. storočia kvôli zemetraseniu spadol, ale potom to za komunistov vystavali naspäť okolo roku 1970. Nevie sa, či to bola hrobka alebo chrám, ale je to jediná vlastne antická stavba zo stĺporadí na území bývalého sovietskeho zväzu. A to bol môj posledný fun fact tohto vlogu. Takže poďme jesť. Ahoj, ahoj, ahoj. Co pak to máš, Ivane? Nán. Výborné je to. Jo, mám se taky rád. Na grille urobené, jako vonku, vieš. To je naozaj podobně. Další 100 korun. Největší a dnes už jediná funkční mešita v Jerevanu pojmenovaná jako Modrá. Komplexu kolem bývaly lázně a škola. V polovině 90. let byla mešita na náklady iránské nadace pro propagaci náboženství nákladně zrekonstruována. Je to troška podobné tomu uzbeckému štýlu, tie kakličky a tak, ale nepáči sa. Je tam niečo zozadu? Majstrovstvá světa, koľko a Banská Bystrica Zvolen, ty vole, 20. No pekne, a stále ten decembrový termín si drží a vždy začína. Pěkný. Dnes ráno nás opustila slovenská skupina, jela směr k Tbilisi a dále potom do hor. A my jsme nyní na letišti, aby jsme si půjčili auto, takže teď čekáme na zástupce půjčovny, až sem přijde. Docela dobrá dálnice, tříproudová, sice z takových betonových překladů, ale dobrý. Cestou na jih míjíme u vesnice Armaš veliké rezervoáry na chov a u silnice četný prodej ryb. Díky tomu je zde výskyt ptactva a zejména na sloupech vidíme veliké množství hnízdících čápů. Stožár s arménskou vlajkou upozorňuje, že již se nacházíme u neprostupné hranice do Nachyčevanské autonomní republiky, vnitrozemské exklávy republiky Azerbajdžán. Podél hranice projíždíme odlehlou horskou krajinou k Vinařské oblasti u obce Arény. Vydáváme se dále kanionem až k dalšímu uchvatnému klášteru ze 13. století se jménem Noravan. V překladu Nový klášter. Patří k nejkrásnějším památkám Arménie. Vděčí za to své poloze uprostřed vysokých červených skal, která mu dodává až magický nádech. V komplexu se také dochovalo několik chačkarů, tradičních arménských kamenných desek s vytesaným křížem s často florálním zdobením. Každá jedna je v UNESCO zaevidovaná a tak. To sú tak starodávne proste veci, že akože naozaj nie je to proste storočné, ale niektoré sú až 1500-ročné veci a tak. Na cestách vždy vyhládne a u kláštera dáváme jídlo. Objednáváme si pro region populární šašliky, maso je vepřové, skopové a kuřecí doplněné opečené brambory s koriandrem a koprem. Jedeme si užívat výhledy do dály a vidět i z výšky Noravan. Jedeme dále s možnou vidinou sněhu až na konec silnice, kde je poslední vesnice a dále již se nikam autem nedá. Po příjezdu k rozpadlému klášteru nás čeká překvapení v podobě SMS operátora. Vítejte v Iránu. V případě, kdy budete potřebovat připojit, aktivujte si přes vaši kontaktní osobu chytrou ochranu dát. Klášter Chota Kerac je postupně ze sbírky opravován, ale dle stavu vidíme, že to bude do celkové rekonstrukce dlouhá cesta. Důvodem SMS Vítejte v Iránu je, že směrem do údolí se nachází Nachyčevanský Azerbajdžán a za ním od nás 30 km vzdušnou čarou již začíná země Peršanů, Irán. Vracíme se zpět z kopců plných ostrých zatáček a dole v údolí jsme si vyhlédli jeskyni Arény. Na místě zjišťujeme, že jeskyně je spíše zajímavá z archeologického pohledu. Jsou zde k vidění nádoby na víno z doby kamenné, do kterého byla přidávána krev pro rituální účely. Bydlení máme ve vinařské obci Agavnadzor, kde by měla být ochutnávka vín. Hledáme neúspěšně v Google mapách. Úspěšní jsme byli až po vyptání v místním malém obchodě, kde jsme dostali kontakt na zaměstnance vinařství Matevosian a díky němu nám poskytnul ochutnávku přímo ze sudu. Dá polosladky 3. Zdraví. Veľmi dobro.
Tuto jsme zaplatili za liter 1500 a v restauraci jsme zaplatili za flašúně litrovou a tak 14 000. A teraz jsem si vyhľadal, že o 7,5 deci granátového vína polosladkého stojí na trhu, akože v Amerike aj v Európe a tak, $71, čo je docela veľká, vážna cena. To není klasická jabloň, ale je to granátový jablíčko. Ráno máme problém s autem. Nestartuje. Pomáhá nám správce areálu svou kutilsky vytvořenou nabíječkou zapojenou na 220 V. S úžasem na našich tvářích zapojení pomohlo a mohli jsme pokračovat do města Džermuk na vodopád. Vodopád dosahuje výšky 68 metrů. Nachází se ve stejnojmenném městě, který je známý i díky horkým pramenům a minerální vodě. To není ani na 50 kilových lidí. Já koukám, to jako spadnutí právě. No, tak je to akože poničené. Že nějaká podpěra tam rupla. Koukáme do mapy a vybíráme souběžnou stejně vyznačenou cestu zpět. Jenže silnice se mění na kamenitou offroadovou cestu. Naštěstí máme terénní dáči a se strachem nástrahy na cestě překonáváme. Kámo, tu to neprejdeme. To ti rovno poviem. Tam je skok ako hovado. A potom je skok tam. No tam, a já si myslím, že tam, ale... Máme obavy, aby někdo další nejel proti nám, jinak bychom se složitě navzájem vyhnuli. Odebíráme kameny, které spadly na cestu komplikující nám v průjezdu. Naštěstí ty obrovské můžeme objet. Na špatně průjezdnou silnici se nám ukázaly nové poutače ukazující výskyt zejména medvědů, vlků, koz bezoárových, možnosti chytat v řece pstruhy. Štěstí jsme měli jen na 2 psy. A pivo. Rázlivno je pivo. Pokračujeme do dnešního cíle, jezera Sevan. Chtěli jsme původně i navštívit vulkán, ale cesta je k němu špatná a tedy pokračujeme v jízdě dále. To jsme netušili, že asfalt opět zmizne a pojedeme po špatně zpevněné kamenité cestě přes horský masiv do rokliny plný serpentin. Mám u toho byly 3 rozvody, rozchody, 1 flaška na mix. Ale civilizace. Odměnou nám je zastavení u stáda ovcí a díky pánovi, naší nejmenší účastnici přivedeme k novému zážitku ze života na cestách. Musíme překonat další horskou silnici s mnoha ostrými zatáčkami s nejvyšším bodem ve 2400 metrech nad mořem, kde zblízka vidíme sněhové památky po zimě. Silnice je místy rozbitá, ale již okolo jezera Sevan se mění na novou silnici. Zastavujeme na krátký čas u hřbitova Noratus s největším zachovaným polem cenných středověkých náhrobků. Hřbitov má rozlohu 7 hektarů a obsahuje téměř 1000 kamenů. Nejstarší náhrobky tzv. Kačkary pochází z 10. století. Chceme koupit 5 magnetěk, taky pěkných. Dal jsem 100. Na břehu jezera Sevan navštěvujeme klášter z 9. století Hejrava. Kláštery jsou si zde všechny podobné, tak spíše využíváme výhled na jezero s pozadím zasněžených hor. Fouká hodně tady studeně v horách u jezera. Nikto nic. S malou jsme vypustili holuba. Počul jsem. A nebala se? No trošku jo, chtěl pán 5000 dramů, ale řekl jsem mu 1. Tak když jako trošku jakože ne, pak když jsme odcházeli, tak samozřejmě akceptoval. Líbil se mu to. Ještě ne, už jednou ne. Na úzkém skalnatém poloostrově stojí Sevanavang, v překladu Černý klášter. V dávných dobách byl poloostrov samostatným ostrovem, od břehu ho dělili 3 kilometry. Si dáváme procházku podél tady poloostrova Sevan a jde se tady do kopce, komáři tady jsou a vypadá to, že tady na vrchu nahoře asi bude pěkný výhled. Tady ta kóta má výšku 1991 metrů nad mořem. Hitlera, Stalina. A international. International. Pan říkal, u mě vsil. Klárinka dostala mesečný kámeň a nějaký obsidián. A obsidián je nějaká výlevná hornina, která vzniká při rychlom tuhnutí žeravé, kyslé, viskózné lávy. Patří mezi sopečné skla, odvoděné od riolitu. Takže... Novým cílem na přespání je město Diližan. Úkol je posilnit se jídlem. Ale je to výborné a ten dižonský oný je výborný.
a prohlédnout v deštivém počasí zajímavosti, jakou jsou staré budovy, amfiteátr, uličku připomínající Švýcarsko a hlavně lokální pivovar nesoucí název města, jenže... Je to divný, že v pivovaru nemají pivo. Aspoň nebudete chlastat. Bohužel. Ale nebojte, žízní jsme netrpěli a hladem rozhodně ne. Objednávkou jsme si připomněli gruzínské jídlo, jako jsou chačapury a činkali. Čeká nás poslední noc v podobě rustikálnějšího bydlení. Ráno nám opět nestartuje auto a tak k odjezdu musíme roztlačovat. Skoro jak naše dáče. Přišli jsme do areálu, kde je napsáno jako vstup zakázán sice. Vypadá to, že to nikdo nehlídá, tak snad najdeme krále lesů. Je tady taková věc jakoby zřícenina domu. Památka vznikla po návštěvě sochaře Ari Sargeseja, na který si všiml obřího stromu s roztaženými větvemi. V roce 1967 jej přeměnil do nového vzhledu a nazval ho Král lesa. Ale auto jsme naštěstí nastartovali. Četnost pump je tady dostatečná, ale bohužel jakoby větší počet je spíš na plyn, že na Turbo 95 je tady daleko míň. A když člověk trefí na benzín, tak spíš na 92. No. U silnice se rozkládá volně přístupný památník arménské abecedy. Otevřen byl v roce 2005, kdy arménské písmo slavilo 1600 let své existence, obsahuje 39 písmen abecedy vytesaných z červené horniny o výšce 180 cm. K nepřehlédnutí na blízkém kopci se nachází kříž, jehož ramena směřují do všech světových stran. V detailu je vidět, že je sestaven z mnoha menších svařených křížů k sobě. Asi by si to nepreskočil. Ani s koníkem, ani s šemíkem. Ani s ničím. Tři. 1301, takže 3900. Katedrála z Varnoc byla postavena v 7. století. Okolo roku 930 byl chrám bohužel zničen při silném zemětřesení a již nikdy nebyl obnoven. Nebyla vůle ji obnovit a tak více než 1000 let sloužila jako stavební materiál. Objeven byl až během archeologického výzkumu na začátku 20. století. Přežili jsme, před námi letiště z Varnoc. Auto trošku nepřežilo. Jo, dali jsme ho trochu do těla, ono nám to samozřejmě dalo najevo, že nechce pokaždý jet po ránu. Tak jako vracíme a už ho nikdy nechceme. Ale poměrně docela dobrý pivečko, Darjet. Tady je asi místní produkce. Já jsem si koupil Vienna Lager a Ivan Pilsner. No hlavně tady je to studení. A mají akci 2 + 1 zdarma. Tak jsme to využili. Za nějakých 185 korun cirka, no, český. Je dobrá cena. Za 3/3. Dobré pivečko studené, maminka spokojená. Ahoj Arménie! Pápa! Ale koukněte na nás, jak vypadáme teďkom. A potom třeba za čas budeme vypadat úplně jinak. Aha. Ivan pivovar. Máme to za náma, to nebylo nejlevnější, ale vypadáme nově aspoň. O poust mladší, aspoň o půl. To ještě nějaký dárky domů. Jelma Garden Mall. V obchodním centru přímo v supermarketu se dají koupit poslední suvenýry. Tady koupím nějaký oříšky ještě. Tak tady za kolik? Za Milion. milion. No, koukám. Ale vede to někam, nějaký salátek a čaj. Východní Azerbajdžán vlastně. Mhm. Ten kraj alebo akože distrikt. No, každopádně nerád by som sa tam dostal, protože myslím, že tam by neboli takí benevolentní jako v Tadžikistáne, že by ma pustili späť. Ale dostal by som tam na pár mesiacov na preklepnutie.